Ahoj děti, zdravíme vás u našeho dalšího videa. Já jsem Kája. Já jsem Bára. A dnes se naučíme písničku Prší, prší na klávesi. Pro začátek dáme palec na D a malíček na A. Dvakrát G, A, třikrát G, A, třikrát G, A, třikrát G, A, G. Dále posuneme palec na C a malíček na G. Čtyřikrát F. Třikrát E. Dvakrát D. Dvakrát G. Třikrát C. A to vše ještě jednou. Pokud se podle našich videí učíte, neváhejte a pošlete nám nahrávku libovolné písničky. A to na e-mailovou adresu info@cdm.benešov.cz. Tak hezky hrajte, my se s vámi loučíme a u dalšího videa ahoj!